Ještě než přistoupíme k vyhlašování výsledků kategorie naděje mladších, tak si dovolím přivítat vás na oblastním přeboru Drahy naději starších. Letošního přeboru naději starších se zúčastní gymnastky z těchto oddílů. Té je Sokol Praha 7. Thank you.
11. místo patří Nele Čapkové, to je Bohemia. Na 20. místě se umístila Ela Jasmín Gurchová, to je Sokol Praha 7. Na 22. místě je Sandra Bosová, který je Sokol Praha 7. Závodnice, které se umístily na prvních dvou místech a mají trvalý pobyt v Praze, se probojovaly na letní olympijské hry dětí